No, já jsem se vlastně zabývala už po skončení vysoké školy vlastně obchodem s Latinskou Amerikou a hledala jsem vlastně práci tady v tomhle oboru a musím říct, že 2N je jedna z mála společností, která vlastně v tomhle regionu je aktivní. No, firmní kultura teda, musím říct, že se mě překvapila na českou firmu hodně taková internacionální, přestože vlastně firma je 100% česká, přestože tady máme nějaké kolegy z zahraničí, taky většinou jsou tady Češi. Klade se důraz na osobní odpovědnost, ale taky na osobní svobodu. To znamená, já jako obchodník mám vlastně obrovské možnosti si ten svůj trh kočírovat sama a zkoušet vlastně, co mě funguje, co už znám a co by třeba mohlo být něco novýho. A za tohle jakoby je tady dost velký ocenění. Na druhou stranu, co se člověk musí vzít tu odpovědnost za to, když se něco nepovede. A to jako je to, co mě na té firmě vlastně po té době, co tady jsem jakoby úplně nejvíc přitahuje, jdeme tomu, že jsem opravdu jakoby na té své pozici spokojená. Mám na starosti něco, co je Karibik, kde jsou prostě desítky ostrovů, pak v Mexiko, Kolumbie, takže je to takový hodně jakoby rozlítaný trh. Ale dejme tomu, že k tomu, abych ten trh rozvíjela, mám obrovskou podporu svého nadřízeného i jeho nadřízených a vlastně tu velkou volnost zkusit a věci. A zároveň se mi tady dostane docela velmi sofistikovaných rad od lidí, kteří už vlastně pracují několik let v oboru a už znají třeba zkušenosti z jiných trhů. Takže to je obrovská výhoda taky. Vždycky mě bavilo být v nákupě v logistice, takže v této oblasti chcem pokračovat. Určite sa chcem rozvíjať po stránke skúsenosti, či už so zahraničným prostredím nejaké pracovné cesty, či už v Číne, podobne vyjednávať nových dodávateľov, prehlbovať nejaké vyjednávacie schopnosti svoje. Sice som tu krátko, ale postupne sa to nabaluje viac a viac, ale proste cítim, že tej zodpovednosti pribúda, som alebo účastním sa stretnutí, kde sa prejednávajú už významné strategické veci alebo kam smeruje celá firma. Takže mám taký pocit, že som pri tom všetkom dôležitom a naplňa ma to strašne. Je to proste fajn, že vidím, jak tie rozhodnutia fungujú, jak to prebieha a podobne. Ja vlastne v oddelení Customer Care přicházím do styku prakticky jenom se zahraničními zákazníky, pretože více ako 80% našeho obchodu jde do zahraničí. Mne sa tady líbí sa mi přátelská atmosféra, zajímavý kolektiv a práce mi přijde, že je prostě různorodá, každý den člověk dělá něco jiného. Může se tady realizovat, když prostě má nějaký nápad, může přijít za nadřízeným probrat to s ním a případně vlastně to sám začít realizovat. Je tady vlastně velmi snadné prosadit nějakou změnu nebo něco, co mě napadne, když s tím ostatní souhlasí. Není to jako v nějaké velké korporaci, kde by to prostě muselo procházet přes řadu jakoby stupňů řízení. Tady se to rozhodneme, protože ten management je vlastně velmi plochá struktura, takže to vždycky rozhodne pár lidí a jakýkoliv rozhodnutí se dá udělat velmi rychle. A velmi rychle se prostě můžeme změnit a vyvíjet se, jak potřebujeme. Chodíme na spoustu pohovorů s mladýma lidma. Pro nás je důležitý, aby byli všímaví, inteligentní a měli snahu vnímat, co se děje a měli snahu se učit. V podstatě máme tady jednoho člověka, který už jako brigádník jsem přišel v podstatě zkusit si jenom montovat pár věcí. Pomoct nám ve skladu v rámci školy. Potom se z něj stal vlastně v podstatě vývojář testovacích systémů. A dnes je to vlastně jeden z našich nejlepších lidí na vývoj testovacích systémů. Prostě byl to bastlíř, bavilo to prostě doma něco dělat, rozvíjet se a šel si to vyzkoušet i k nám. A potom vlastně k nám nastoupil a jsme rádi, že ho máme. A takovýhle člověka se snažíme udržet co nejdýl.